like a bell cut. Tak a vítám nové roky na můj kanál, jak si půjde další měsí, kterém roku ten se jmenuje Granny a Grandpa Evil Dune, jak se prátě jmenuje, ok, nebo si Acep, ok, prátě je to Granny Chapter Wake, ok, vlastně Granny Zombie 2, ok, jestli se teda vzpomínil, ok, ok, to je jedno, teda zase play, nebo se můžeme easy prátila, mám to se můžeme oba, nebo se můžeme Granny, ok, prátila multiplayer, medium, ok, muzic, extralox, na ké roky prátě, a se můžeme tady tohle, ok, prátě, tu den, číslo jedna, ok, do Chapter Wake, prátě, až již znáte v Chapter Wake, ok. Ok, prátě, Ladík, počkáme fuku teraz, máme to se můžeme tady číslo jedna, lumeno jedna prátila, dneska to dáme, dneska se těším to dohra, nebo respektive se zahrát v Granny, ok. Ok, prátě, já mám tu den číslo jedna, takže jde teraz na tom prátě, já se vědět, jak mi ta mapa vypadá, ok. OK, celá moje místnost je zelená, OK priateľa, co se mohl čekat, OK priateľa, ta místnost vypadá ze skvělé, kámo, ten bolet mě pracovější, kámo, ty dveře, kámo, OK priateľa, se nemocí, ale to je odrazně podstatný, kámo, OK, kámo, OK, tak struktura, kámo, OK, jdem dolů, OK priateľa, ty dveře, kámo, tak struktura, OK priateľa, tak už si dostávám tady tu hru, OK. OK, pra ty schody, kámo, ne, a ta stoka, kámo, to vypadá, i ta loďka, jde ta chobotice, kámo. OK, pra ty, zkusíme teda skočit dolů, pojď, dolů, zkusíme teda skočit dolů, OK, pra ty, a taky risk, jako zisk. OK, pra ty, chobotice není, samozřejmě nějaký zombík, OK. Jsem mrtvý pirátil, ale není, OK, mám nějaký minutu a 30 sekund natáčím, OK, 35 sekund, OK. OK, pra ty, a ten bodí, vypracuje, či se zdá, OK, dnes to má pirátila, OK. OK, priateľa, asi místnosť taká zelená, OK. Aj naša lavička bude zelená. To sa dozvíme o chvíľku, priateľa. OK. OK, to je naša postýlka. OK, zelená určite aj, priateľa, nem dál, priateľa, co tady tá místnosť, kámo. OK, priateľa, zelená místnosť, kámo, tam nechceš byť. OK, kámo, tá místnosť, ten bude vypracovať, či nech se zdá. Kľúči, kámo. Security key. Kámo, nice. OK, priateľa, OK, OK. Tá místnosť, kámo, na tých schodech, kámo, tá zelená místnosť, tí schody, fakt, to, ne, tí schody, určite ne. Kámo, OK, priateľa, OK. Ten bude vypracovať ešte zda, kámo, ten koberec, křížem, ten Leon, ne, kámo. OK, to je tá místnosť, kámo, OK, to asi je tá místnosť, kámo, to je asi tá starší verze. OK, priateľa, OK, OK, OK. Granny se přijde pro mě, kámo. OK, já jsem budu mrtvý, nebudu mrtvý. OK, jde si Granny, kámo. Taký obraz, kámo. Taký zombik, kámo. OK, máme další obraz. OK, prátě, kuchyňa, co tam dělá Granny? Co tam dělá Granny? Ona tam umývá nebo co, kámo? Jaj, ona tam umývá, kámo. Čau. Kámo, jak vyzerá, kámo, jak zombik. OK, priateľa, vypadá to ako zombík, je to Granny a ja zombík, kámo. OK, priateľa, už to začína, deň číslo trojka. OK, kámo, OK, si mi zábiť, že tady Granny, tak to všetko preskúmám, ako easy, nebo easy, OK. OK, priateľa, mám security key a to znamená, že môžu samozrejme spadiť trochu víc. OK, priateľa, jdem dál. OK, ešte to vychází podľa plánu. OK, ty schody byly lepší, priateľa, ale nebudu vám hádat oči. OK, aj tady ty schody byly lepší, ale i tak to je. OK, tu je DDT, Security Key, Tarik, umývadlu, tu se koupala Grey, alias zombie, kámo, ten obraz. Ta podle nedal. OK, ta pouze byla být lepší, priateľa, přiznávám se. Čau, zombíku, kámo. OK, priateľa, mi ho nevítá, to zombie, kámo. OK, kámo. Čau, Granny. Ale já zombíku, OK. OK, prátě, já doufám, že budeš pryč, já se dostal do další lokaci, aby se mohl vidět, co tam skrýváš. Tady hide and seek. Já jsem mohl, já jsem to zvěděl, prátě, ale tu bude přijít tu Granny. OK. Kde je ta Granny? Prátě, kde je ta Granny? To je obraz. OK, jsem hodil, to je obraz, kámo. OK, priateľa, Granny asi si jde pro mě, asi zombík si jde pro mě, OK, je tu babička, anička, je to zombík. OK, běž dolů, prosím tě, já si nahoru, dáte security key, OK. OK, priateľa, všechno vychází pro plánu, to mám odpočet.
OK, praťa, mám OK problém, kde tu jde, ono mě nevidí, takže to je dobrý. Dobrý, praťa, to je dobrý, nice, skvělé, to je easy, moc easy, praťa. Pojď to tras, OK. OK, praťa, nevím, dneska něco uděláme, OK. Chybí ten klíč, kde je ten klíč? Tady je ten klíč, nice. OK, to není trochu jinak, že to musíme jenom světle. Jde si Granny. Čau Granny, čau čau čau. Pa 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 Granny, čau čau čau. Čau Granny, čau. Kámo. What the fuck, kámo, jak by mohla vidět přezeď? Toto, reálně, jde přátelá. Tak Granny mě viděla v novém přezeď. OK, přátelá, OK. To se přátelá může stát jedině. OK, Granny, samozřejmě je zombie, přátelá přezeď vlastně může. Proč by ne? OK. OK, přátelé, budu zakrývat celou samozřejmě obrazovku. OK, všechno zelený, to je ten zombie mini, respektive mod zombie. OK, přátelé, nebo jsem psal Evil. Fakt taky, přátelé, nevím, proč tam psalo. OK. OK, přátelé, jdete kou Granny, ale ten klučík si vezmu teraz. Jdete klučík. Nice. Přátelé, mám sensor decay. OK, přátelé, jdete teraz Granny, ale mě to nejí, mě to je puta, kámo. Ne, kámo, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, já jdu dolů, kámo, jdu dolů pryč, vlastně jdu do postele, kámo, pod postel. OK, přátelé, kde tu pořád musí být, na tady ten místnosti, tady ten pacik, přátelé, a pojďte třeba dolů, do druhého, nebo do sklepa. OK. OK, Granny. Ujde dolů, kámo, ujde dolů. OK. OK, přátelé, ujde dolů, kámo, ujde dolů, nice. Skvěle, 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 dobrý. Dobrý, otvor to teraz. Nice, udělám teraz zvuk. OK, prátě, jdu nahoru, kámo, nahoru. Nahoru, nahoru. OK, prátě, já mám, co se zabil, prátila. Čau, Granny, čau, zombiku, pa, pa, pa. OK, prátě, Granny tu nemůže, takže to je easy. Lemon squeezy. Co tady ta místnost, kámo? Ho tu dolů, kámo, ho tu dolů. Tu dolů teraz. Dolů. No to fuck, kámo, se jde dolů, kámo. Teraz. Pod dolů, kámo, málem. Málem dolů, teraz pod dolů. Ne. Nahoru, kámo. Nahoru, kámo, i nahoru, kámo. OK, přátelé. Ta podlaha, kámo, tak ten, samozřejmě, ten zombík, kámo. OK, kámo, OK, jdem dál. Co tady na místnost, kámo. OK. To se bude určitě na 100%, kámo. OK, přátelé. Tu je co bude tam ten upírek a nemám samozřejmě zbraň, tak něco. OK, tam myslím, že pět zbytečná, ani tady tam myslím, že zbytečná, kámo, potrás dolů. Pod dolů, kámo. Pojď, kámo, pustě jde dolů. Už, kámo, ahoj, zobiku, čau, čau, čau. OK, protože spáchám si vraždu, ne, dobrý. Nebo spáchám si vraždu, OK, dobrý. Dobrý, bratě, tu jsou kamery, to by ničemu teraz. Sorry, systém. OK, jde Granny. Hej, přátelé, ne, samozřejmě to. Ten zombie, kámo, OK. OK, přátelé, na postel, OK, budete ten taser, bez tak pod taseru. Pod tři na teď. OK, to bylo co? Weapon kýč, kámo. Potřeba za to, kámo, pojď. OK, přátelé, jaký hluk, musím dělat taký hluk, udělat taký hluk, kámo, pojď. Jde tam Granny, kámo. Kde ten zombie, kámo, ten zombie, kámo, pojď. Kde jsi zombíku, kde jsi? OK, přátelé, udělal jsem na zvuk, velký zvuk jsem udělal teda zvuk. Moc obrovský zvuk, na to na easy, přátelé, doufám, že na easy, pojď. Pojď, kámo. Kde jsi? OK, jdem teda přátelé, jaké strany půjdu, asi tamhle ten rovně strany. OK, přátelé, zkusme dnes prvně, jestli fungovat, pokud jo, tak OK, jdem dolů. Jdem dolů, ale ona je rychlejší, kámo. Čau, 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 Granny, čau. Čau Granny, čau čau čau, OK, přátelé, jde dolů. OK, přátelé, jsme kupalce, ale ta kupalka by měla být trochu lepší, OK. Ta sprcha, kámo, ten dinosaurus, kámo. OK, pojď teraz, se pamatám tu místnost. OK, přátelé. Mačí to teraz, přátelé, OK. OK, přátelé, drž na to teraz. OK, hodím ten drop, tam dolů. OK, přátelé, mám brokovnice, kámo. Brokovnice vypadá jinak, OK. Nosím dva náboje, kámo. OK, jde tak Granny, ne ten zombík. Kámo, OK, on má náboje, piráti, a to znamená, že dneska zabijem zombíka. Nevíte teda zombík. Kde jsi? OK, jde ten zombík, kámo, OK.
To je obraz. OK, přátelé, zkusíme nespět, nespět fungovat, jo, tak prostě už to ukončím. OK, jde. Kde je ten zombík? Kde je? Potraz. Bůh, dává mi teraz. Nice, kámo, a to znamená, že už to ukončím, teda zdržovat, keď se zatím čau.